Dneska se pustíme do extrému. Řekneme si, co jíst, abys přežil ultramaraton. A je jedno, jestli cyklistický, běžecký nebo lyžařský. Základ je totiž vždycky stejný. Nejdřív maximalizuj zásoby glykogenu. To znamená 2 až 3 dny. Tlačit 8 až 12 gramů sacharidů na kilo hmotnosti a den. To je rachot. V den závodu pak přijde ještě 100 až 200 gramů komplexních sacharidů, zhruba 3 hodinky před startem. A pak už platí známá poučka o 90 gramech sacharidů za hodinu. Jak to mám ale pro boha vydržet třeba 20 hodin? Už teď se nemůžu na sladký ani podívat. V první řadě musíš tenhle protokol fakt tvrdě trénovat. No a samozřejmě zkoušej zařadit i alternativní zdroje. Hodí se třeba nesladké, čistě dextrinové sirupy, ale vůbec se neboj ani osolných pokrmů. Třeba rýže, bramborové pyré nebo sýrové tyčinky. Jo, a tyhle distance už potřebují taky rozumnou porci bílkovin. Tak ultrasportovcům ultrazdar.